já se to budu trošku chlubit cizím peřím, protože tohle, ty věci, co tu budu ukazovat, nejsou věci, na kterých přímo v JetBrains pracuju. Takže já jsem spíš v roli šťastného uživatele, tak si tu rád podělím o to, co jako chystáme v našich idečkách, případně nějaký zákulisní informace, co se ke mně donesli, můžu nazdílet. Začneme pohledem trošku do historie. Co je tohle? To asi poznáte. IntelliJ IDEA, jasně, ale jaká verze? Jedna, jedna, píšu. Máte dobrý oči, já jsem doufal, že jsem to udělal dost malý, ale dobře. Jo, je to verze 1.1. Ale jsou tam dobrý kierovatka. Já jsem si říkal, že ti udělají radost, když jsem to objevil. Ano, tam byly ještě dobrý rolovátka, ještě v nich nebyly ty chybový jako čárky, jo, ty barevný. No ale když si to porovnáte s tím, jak vypadá IntelliJ IDEA dneska, tak jako to je skoro na soutěž, najdete 5 rozdílů, že jo? Ono jich jako moc nebude. A jako, jako ten vývoj toho IDEčka, jasně, jsou tam změny, ale jako, jako furt, jako poznáte to na první pohled. Kdo ji neviděl, je ta jedničku, tak a zná tu dnešní, tak to pozná. Jo, skoro by se to dalo označit, někdo by mohl říct, že to je znak nadčasového designu. Jo, někdo by zase řekl, že to spíš jako příklad nedostatku invence, záleží, jak se na to díváte. A je fakt, že těch lidí, co se klonili, nebo co patří do té druhé skupiny, tak počet těch lidí postupně roste, takže jsme se rozhodli s tím něco udělat. Takže máme teď v prádle nový UI pro naše IDčka. Už jsme to i pustili do světa v nějaký omezený nějaký preview verzi, aby se na to lidi podívali a řekli nám, co si o tom myslí. Jo, takže už můžete si to taky jako zapnout a pracovat si s tím. Já si na to třeba teď zvykám už asi třetí týden. A zatím se mi to docela teda líbí. Ale fakt, že nejsem až tak vyhraněný, jo, jako tamhle třeba Kamil. Ten jako určitě jako by na tom našel spoustu much. No, takže jsme vlastně vytvořili v té IntelliJ platformě sadu nových swingových komponent. Pořád je to Java Swing, akorát nové komponenty. Když to programujete, když budete psát třeba nějaký plugin, který má nějakou vizuální část, tak můžete využít v Kotlinu připravený nějaký buildery, ve kterých můžete to UI sestavovat. No a, jo, a to UI se snaží trošku jako zvýraznit ty věci, které se dneska často používají, takže tam nahoře už vidíte někde vyčleněnou ikonku pro Code with me. Tuším, že i version control je někde vytažený trošku víc bokem. Ty tool panely už jsou jenom, myslím, nalevo, napravo a nejsou už vůbec dole. No a, tak jako, a pak vidíte trošku jiný jako styl a tak. Samozřejmě jsme to využili, tu příležitost, i na to se zeptat těch uživatelů, co se o to myslí. Takže z tohohle se dá usuzovat, že dobrý. Samozřejmě položili jsme i několik dalších otázek, nejenom tuhle. Takže i nějaký konkrétní jako feedback na to, co se lidem jako nelíbí, kde je to mate, to UI a tak máme, takže na tom se teď pracuje. Plán je takový, že teď na podzim, nebo spíš v prosinci by měl být release idei, kde už tohle bude standardně to UI jako optional volba, kterou si můžete zapnout. V dalším release už to bude povinná volba, ale tuším, že se to plánuje jenom pro nové uživatele. Nevím, jak se to bude ještě rozlišovat. Jako kdo si koupí asi první licenci v životě, tak už tam bude mít to nový. Kdo ne, tak pořád bude mít defaultně to starý a může si zapnout nový. A v té další verzi, takže někdy za necelý rok, by to mělo být jako defaultní, to nové UI. To je plán. No, právě tady jde o to, že lidi, kteří IDEU znají, nebo ty naše IDčka, tak jsou asi s nima v pohodě, ale ty, co přijdou nově a kouknou na to UI, tak je to... tak jim to prostě přijde divný, že už to neodpovídá době. Takže to je asi ta hlavní motivace. Takže to je jedna věc, jedna změna. A druhá změna, nebo spíš několik změn, jsou, myslím, ještě podstatnější. A to je způsob, jakým teď naše IDčka umožňují spolupracovat. To je hlavně díky tomu pluginu Code with me. A pracovat remotně, to je potom ten, co tady nazývám gateway pracovně. Takže Code with me, už jste někdo zkusili Code with me? Jo. Bezva. No to je, mně to přišlo velmi užitečné, teď to používáme třeba na interview, nebo na code review, nebo to využívám i když třeba učím někde programovat. V podstatě jde o to, že vy to své IDE jako vyzdílíte sessionu, pošlete někomu, přidělíte práva, jestli se smí jenom koukat, nebo jestli smí i kódovat, nebo třeba smí i debugovat a pouštět si kód. Současně v tom můžete spolu mluvit, chatovat, videokóly, tohle všechno jde dělat vlastně v jednom prostředí. No a nebo si můžete i zapnout věc jako follow někoho a v podstatě kam on se hne, tam ho následujete a vidíte, co kde dělá. A nebo naopak to můžete vypnout a jít si každý svojí cestou a v tom IDčku každý editovat něco jiného. Jo, takže mně to přijde docela jako užitečné a rád to používám.
Výhoda další je, že oproti třeba screen sharingu můžete mít každý svoje nastavení, svoje klávesové zkratky, svůj vzhled. Někdo má rád darkulu, někdo má rád bílý pozadí, takže to vlastně ničemu nevadí. Ten protokol, který tam běhá po drátech, je vlastně IDE specifický protokol. To není, nejsou to, jako, není to screen sharing, není to ani na úrovni swingu, ale je to na té úrovni už IDE. Takže ty komandy, co tam běží, je třeba nakresli toolbar s těmihle akcemi, nebo zobraz version control system dialog. Takže to je poměrně úsporný protokol, který fakt šitý na míru tomu, že to je IDEčko. No a středobodem toho všeho je to, co tady nazývám klient IDE. To je vlastně IDEčko, který je univerzální, který vlastně samo o sobě neumí nic, umí jenom právě zobrazovat ten editor, zobrazovat toolbary a dialogy, a to se připojí remotně na nějaké jiné IDE a vlastně pod jeho kuratelou potom umožňuje tomu uživateli pracovat. No a na úplně stejné technologii stojí potom možnost pouštět věci remotně. Takže vlastně IDEčko běží na serveru a vy máte na svém počítači jenom toho tenkého klienta, toho klient IDE, teda tenkého ne, ale je to samozřejmě Java aplikace. A vlastně veškerá ta konfigurace je na serveru. A máte několik možností, jak takovou session nastartovat, buď si spustíte tu věc, co se jmenuje Gateway, připojíte se třeba přes SSH na nějaký server, kde máte IntelliJ IDE připravenou, to se vám tam spustí a automaticky se vám nastartuje klient IDE a připojí se tam. Nebo potom v našem spaceu je možnost, no ten space, to je, představte si to, kdo jste to nikdy neviděl, třeba jako GitHub, máte tam projekty, repozitoře, tak si vlezete do toho projektu, vyberete si větev a řeknete tak, a tuhle větev bych chtěl editovat, nastartuje se vám IDE na tom serveru a k němu se připojí váš klient a editujete. Server běží tam, indexuje se na serveru, ne u vás. A dokonce, když si dáte tu práci, můžete si tu instalaci předkonfigurovat, takže už má i naindexováno. Takže vy jenom fakt řeknete tuhle větev a v tu chvíli máte projekt otevřený, naindexováno, můžete jet. A když chcete přepnout větev, tak vlastně jenom nastartujete IDE z vedlejší větve, nemusíte dělat žádný checkout. Můžete rovnou, možná i paralelně, jet obě větve najednou. No, zatím ještě nespolupracuje úplně dobře Code with Me s tím remotingem, takže zatím to ještě úplně nejde, že byste jeli přes gateway někam na server a ještě s někým Code with Me. To zatím nefunguje, byť je to stejná technologie, snad se to podaří zprovoznit. Tak, pak tam ještě existuje historický projekt Projektor, který funguje na trochu nižší úrovni, na úrovni těch swingových eventů. Ten se používá na dialogy, které se ještě úplně nepodařilo překlopit do toho našeho komunikačního protokolu, který používáme. Takže třeba profiler okno, když si otevřete remotně na tom gateway, tak to se vám prostě narendruje přes swingové eventy. To je trošku pomalejší, protože ještě neexistuje možnost, jak sdělit takhle složitý dialog tomu klient ID, aby ho namaloval. Takže se to namaluje přesně jako přes swing. Tak, to je asi to, co jsem chtěl k tomuhle. Potom tady jenom krátce pracujeme i na nějaké podpoře, aby ta code completion byla inteligentní, takže máme tam nějakou umělou inteligenci, která se postupně učí, takže když napíšete potom třeba, já nevím, string s rovná se, tak vám to navrhne, jako kde byste v tom kontextu, v tom místě mohli asi tak vzít s nějaký string a nabídne vám, jak zkompletovat ten řádek. No, funguje to zatím docela hezky, řekl bych. Máme samozřejmě i třetí strany, které se v tom angažují, TAP9 dělají něco podobného a GitHub Copilot má plugin. Tady jsem si dovolil malou ukázku, co to umí, mě to nepřestává ohromovat. Tady v tomhle kousku kódu, to mi trvalo asi minutu napsat a napsal jsem 5 řádků kódu, já sám. Zbytek dodal Copilot. Ty moje řádky jsou ty šedivý. A jako opravdu, jo? A dokonce všimněte si, já jsem jeden z těch, co trpí tím, že moje klávesnice dubluje, ale zjevně ho to nezmátlo, stejně věděl, co má udělat. Kokilo, to je pecka. Je? I na ty testy je super, polovinu těch testů napíše o... No, takže já vlastně nevím, jestli se tady vůbec o IDEčkách máme bavit, možná stačí jenom něco, kde se budou dobře psát komentáře a zbytek zařídí Kopilo. Tak, pak tady mám poslední bombónek, kladivo na VS Code. Kdo z vás už VS Code zkusil? Na konfiguráky, než jo, jo.
VS Code je jako dost mocný nástroj, je dost populární. Co? No. A tak se snažíme něco s tím udělat. Že? Takže jsme začali úplně od píky, úplně nové ideje, které s těma stávajícíma nemá nic společného, které bude mít spoustu z těch výhod, co lidi dneska jako čekají. Takže například je rychlý. Jako opravdu rychlý, jakože boom a běží. Protože nedělá žádný, standardně nemusí dělat žádné z těch IDE specifických věcí, jako všechno naindexovat, všechno připravit, aby code completion, navigation, aby to všechno fungovalo. On totiž dokáže fungovat v režimu jako hloupý editor a v režimu, kdy si zapnete jazykový support a potom vám začne teda dělat všechno to, co znáte od našich IDEček. Takže on má vlastně takový jako dva režimy. Současně už je teda automaticky v něm to, co dělá Code with Me, takže možnost spolupracovat s někým dalším, fungovat remotně, to, že část toho běží někde na serveru a část u vás. A to, že podporuje spoustu jazyků, že vlastně můžete plugovat nový a nový jazyky. Ono tyž ta interní struktura v to IDčku je vlastně vnitřně rozděleno na čtyři části. Ten frontend editor, kde s tím pracujete, potom nějaký workspace, který integruje tu základní funkcionalitu, řeší konflikty, když více uživatelů edituje ten samý kód a takové věci. Potom management souborů a jazykový server. To znamená ta plugable funkcionalita pro analýzu jazyků a pro kompletaci kódu a tak. A tyhle čtyři komponenty nemusí běžet nutně na jedné mašině, ty můžou běžet různě a nemusí běžet vždycky všechny, teda tahle hlavně nemusí běžet vždycky. A tím získáte poměrně rychlý editor. Jo, takže to je ta myšlenka. Jinak je to celé psané zase nad JVMkem, takže je to Java aplikace, psaná v Kotlinu důsledně. Teda tahle část, ten file system daemon je psaný v Rustu kvůli rychlosti. Takže tohle indexování je dělaný v Rustu. No a v současné době Fleet je něco, na čem pracujeme interně, občas se něco ukáže ven. Občas někteří uživatelé dostali novou šanci si s tím trochu pohrát, ale zatím to ještě je daleko toho, aby to bylo něco, co můžeme nabídnout jako vyloženě jako další produkt. Tak, jo, to je všechno, co jsem si pro vás připravil. Takže, jestli máte otázky, jsem s nima. Jo. Ten Fleet, on by měl jako časem jako nahradit IntelliJ? Nevím, ta myšlenka zatím, jako ještě tak daleko jsme nedošli, že bychom si mysleli, že nahradit. Samozřejmě možné to je, protože vlastně ta funkcionalita se překrývá. No, ale jako zatím od toho jsme hodně daleko. Takže zatím ne. Není navrhován zatím s tím, že nahradí. Zatím ne. Minimálně nějakou dobu to pojede paralelně a pak se uvidí. No. Kdo? Jako Fleet. No tak asi to bude jako další ide zase placený, typu. Jo, ale to je ještě hodně brzo v tuhle chvíli usuzovat. Proč je ještě zajímá ten slide přejmí, jak jsi to tam zmiňoval, jo. Jak je ta odlečená verze, která se může připojit k něčemu. Třeba jako, mě to přijde, že výborný pro studentský účely, nebo něco takového, že by byl jako jeden učitel, který by to měl a ty studenti všichni ostatní by se to mohli nainstalovat. Jakou to má licenční politiku? Ten client ID, ten vlastně, jakmile, takhle, když ten hostitel má licenci, tak kdokoliv může se k němu připojit s tím client ID. To client ID jako takový není licencovaný produkt. No, ten se instaluje v podstatě automaticky, když ti přijde od nás, nebo ode mě třeba link, že ti sdílím sessionu, ty na něj klikneš, tak se ti stáhne ten klient, spustí se, připojí a... Super, jo? Jo, a u tebe si uloží potom konfiguraci toho tvýho keymappingu a vizualizací jako tvých preferencí, vlastně tu část, která je pro tebe jako relevantní. No, ale jinak jako na to není žádná licenční politika. Nevím, jestli v Community Edition třeba IntelliJ IDEA, že to je zdarma, a tamto Code with Me, myslím, funguje taky. A nevím, jestli tam je nějaké omezení na počet uživatelů, teda to teď fakt nevím. Myslím si, že není žádný. No. Prosím? Jo, že možná půlhodinová sešna, jo, do Community Edition, jo, a díky. Studenti, oni mají celý job brand zadarmo? No, studenti to nejde. Studenti vysoké školy, ale třeba studenti Czechy taky, tak na rozdíl. Mhm, jo, jo. To asi na domů, to asi taky, no. Já nevím, jak přesně. Je to, jo. Dobře, to můžeme nechat na večer, když tak, to by mě docela zajímalo. Tady můžeš propojit. Jo, jo. Language server protokol v tom Fleetu je jedna z podporovaných technologií.